Dobrý den, je čtvrtek, vy sledujete Party Service a možná máte chuť si někam vyrazit na výlet. A co takhle podívat se na Slovensko? No jasně, klidně můžete vyrazit, a to rovnou do Bratislavy. Od 11. června, tedy ode dneška, tam totiž startuje festival Wilsonic, který skončí 13. června, tedy v sobotu. Tenhle festák vám nabídne hudbu z celého světa. Na webu kdykde.cz píšou, cituji, tento rok představí festival nejen hudbu zo střední a východní Evropy, ale i z USA, Kanady, Nového Zélandu, Austrálie či Německa. Teď jsem se cítil trošku jako můj kolega Marek Paluch z pořadu Music News tady na PC Express. Pojďme zpátky k informaci. Na koho se můžete na tomhle festivale těšit? Pojďme vyjmenovávat. Rozhodně můžete očekávat třeba Junior Boys, taky The Invisible, Joker, Dorian Concept, The Mole, Ford, A Minor Reflection, anebo třeba Trouble Over Tokyo. Můžete se těšit samo sebou i na mnoho dalších kapel. Tak šup do nějakého dopravního prostředku a hurá na Slovensko. Akce se koná v Summer klubu Incheba a ještě webová adresa na závěr. Víc informací najdete na www.wilsonic.sk. Přeju krásný hudební zážitek. Jít do knihovny počít si knížky, to je normálka, že jo? Ale jít do knihovny na hudební vystoupení, to už dost neobvykle. No vidíte, a i přesto je to pravda. V městské knihovně v Praze už dneska vystoupí krásné ženy s ještě krásnějšími hlasy. Říkají si Two Voices, vlastními jmény Edita Adlerová a Jana Richterová. A cože tyhle dámy vlastně dělají za muziku? Tak já vám to povím, je to spojení operního a šansonového zpěvu, takže kombinace naprosto špičková. Jak už bylo řečeno, koncert se odehraje v městské knihovně v Praze, která sídlí na Mariánském náměstí na Praze 1. No a samozřejmě nebyl bych to já, kdybych na holky nevyhrabal nějakou tu zajímavost, že jo? Představte si, že kromě své vlastní tvorby, který je fakt hodně, děvčata zpívají taky třeba písničku Frozen od Madony, nebo třeba Money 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 od Abby. Tak ne, abyste tam zapomněli jít, bude to velice hezký hudební zážitek. Vstupenky seženete na místě koncertu, tedy v městské knihovně. Připravte si 230 korun. Taky si dneska můžete zatancovat. Stačí vyrazit na party Hi-Fi do klubu Perpetuum v Brně. A na koho se máte těšit? Tak třeba na jednoho z nejlepších českých DJs, Martina Grednera, taky Jerryho, Flipendra a nebo Krafta. A na závěr dneska jedna filmová pozvánka do pražského klubu Rock Café na Národní třídě. Tam se bude už dneska večer od 8 promítat hodně dobrý, fakt promakaný český animovaný film Kozí příběh pověsti staré Prahy. Tak v dnešním party servisu jsme vyždímali všechny kulturní typy do sucha, je čas skončit a popřát vám hezký čtvrtek s UPC Express. Tak já jdu, ahoj.